Výcnuv můstek. Můstek slouží pro měření odporu. Můstek je zapojení 4 prvků do čtverce, v našem případě 4 odporů. U kterého v jedné diagonále připojíme nulový indikátor, dřív se používal třeba galvanoměr, v dnešní době můžeme použít nějaký multimetr, NI, a druhou diagonálu napájíme ze stejnospojeného zdroje napětí. Prvky ve schématu si označíme. Odpor vlevo nahoře označíme R1, vpravo nahoře R2, vlevo dole R3 a vpravo dole R4. Ještě si označíme uzle, takže zde tento uzel si označíme písmenem A. Tento uzel si označíme písmenem B, horní uzel si označíme písmenem C a dolní uzel si označíme písmenem D. Při měření musíme splnit určité podmínky. Je to nulová metoda. Mluvíme o tom, že ten můstek musíme vyvážit. Podmínkou vyvážení je to, že tou prostřední větví, tou diagonálou, kde je ten nulový indikátor, nesmí téct proud. IG se rovná nule. Takže tento proud IG se rovná nule. Označeno IG z toho důvodu, že dřív jsem používal galvanoměr, proto jsem to označil IG se rovná nule. Tato podmínka je splněna v okamžiku, když napětí na větvi, kde je odpor R1, napětí UAC se rovná napětí UAD. UAC se rovná napětí UAD. A zároveň toto napětí na tom odporu R2, to je napětí UCB, se rovná napětí na tom odporu R4, to je napětí UBD. Můžeme si to vyjádřit, můžeme si ty napětí vypočítat podle Ohmova zákona. S tou horní větví poteče proud I1, například I1. Tento proud, když ten proud IG je roven nule, tak tento proud musí protékat i tou druhou horní větví I1, protože tady platí Kirchhoffův zákon, když tento proud je nulový, tak tento proud musí téct, tím proud, který teče odporem R1, musí téct tím odporem R2. A to samé platí pro tu spodní větev. Tento proud I2 se musí rovnat, který teče odporem R3, se musí rovnat proudu, který teče odporem R4. Takže je to stejný proud I2. Protože zde neteče žádný proud a pro tento uzel musí platit Kirchhoffův zákon. Takže za ty napětí si dosadíme z Ohmova zákona. Takže napětí UAC se spočítá jako odpor R1 krát proud I1. A to se musí rovnat tady tomu napětí, to znamená, že odpor R3 krát proud I2. A to se mi platí pro tu druhou stranu toho můstku, pro tu pravou stranu. Napětí UCB, to je proud krát odpor R2 krát proud I1, se musí rovnat napětí UBD, což je odpor R4 krát proud I2. Máme rovnici o dvou neznámých, takže to můžeme nějakým způsobem upravit. Nejjednodušší bude, když například z té první rovnice si vyjádříme podíl I2 lomeno I1, takže I2 lomeno I1, takže to podílíme I1 a R3 a dostaneme, že to bude R1 lomeno R3. A to samý stejný podíl I2 ku I1 si vyjádříme z té druhé rovnice, zase to převedeme na ty správné strany a dostaneme, že to bude R2
/R4. Když ty podíly I2 I1 jsou stejný v obou dvou rovnicích, I2/I1 se rovná I2/I1, takže musí platit, že ty pravé strany těch rovnic se musí rovnat, takže R1/R3 se musí rovnat jako R2/R4. Pokud si za R1 dosadíme ten neznámý odpor Rx, znamená, tady bude mít odpor Rx, tak tu rovnici můžeme tuto rovnici upravit, R1, Rx, vynásobím to R3 převedeno na druhou stranu, takže dostaneme, že Rx se rovná R2 krát R3/R4. Takže to je podmínka vyvážení, podmínka rovnováhy toho můstku. Někdy se ta podmínka taky uvádí v jiném tvaru, že když si to R4 převedeme na druhou stranu a ta podmínka by zněla, že Rx krát R4 se rovná R2 krát R3. To se mnemotechnicky dobře pamatuje, součin protihledných odporů se musí rovnat. Rx krát R4 se musí rovnat jako R2 krát R3. Ten můstek slouží pro měření takových středních odporů asi v rozsahu 0,1 až 10 megaohmů, 10 na 6 ohmů. Přesnost toho můstku může být poměrně vysoká, řádově se pohybuje kolem setin procenta. Je to z toho důvodu, že vidíte, že v té podmínce se vůbec nevyskytuje ten nulový indikátor, znamená, že ta podmínka je splněna jenom na základě vlastně, nebo ta přesnost je daná v podstatě jenom přesností těch odporů. Ty odpory umíme velmi přesně vyrobit a ten nulový indikátor tam závisí hlavně na té citlivosti. Znamená, že nezávisí na přesnosti toho nulového indikátoru, ale na té citlivosti. Proto můžeme dosáhnout poměrně velkou přesnost, což je určitě výhoda. Nevýhodou toho můstku je složitost. Složitost. Složité. V dnešní době už existují jiné přístroje digitální, které umí taky velmi přesně měřit odpory, takže můstek se používá jenom v určitých specifických situacích. V praxi se ten můstek používá v automatizaci, třeba při měření teploty nebo nějakých odporových čidel, jako nevyvážený můstek. Takže pokud tam je výhoda toho, že v podstatě ten můstek nám pomáhá kompenzovat přívodní vedení, a my potom vlastně sledujeme, když se změní třeba odpor teplotem, které bude odporový čidlo, tak vlastně, když se změní tento odpor, tak ten můstek bude nevyvážen a my tady můžeme změřit napětí a to napětí je přímo uměrný vlastně té změně. Takže používá se spíš ve formě ten můstek nevyvážený můstek. Nevyvážený. Existují i jiné modifikace toho můstku, třeba drátový můstek nebo taková úprava tady toho odporového můstku, je to takzvaný dvojitý můstek nebo Thomsonův můstek. Dvojitý Thomsonův můstek. To je můstek, který slouží pro měření velmi malých odporů, například kabelů a podobně. Děkuji za pozornost.